Dobrý den, dámy a pánové, milí přátelé, vítám vás u rozhovoru s obýváku. Dneska tady mám moc milého hosta, Dorothe. Ahoj, Dorothe. A překladatelku Teresku. Moc krát děkuju, tedy, že jsi si našla čas. Děkuji za pozvání. Tak, já jsem byla u Dorothe na nádherném kurzu Emotion v České republice. Jsem manažér a prošla jsem si celým tím výcvikem a zůstala na mě stopa. I am a manager, but I attended your workshop. It was very touching. It really helped me. A protože vím, že v tom světě korporátu a velkých systémů nejsem sama, komu by tohle pomohlo, tak moje otázka dneska zní, jak se dá zakomponovat to, co učíš, do velkých firem, nebo jak já bych mohla třeba svým týmům, kde mám 135 lidí, přinést tohleto učení. And I feel it helped me as a person, but I'm really interested how it can help people in this environment, to managers in this management level, how they can support their team or how can they improve the relationships there in the big companies. Yeah. It's a very important topic nowadays, psychological safety. To je velmi důležité téma, tady ta psychologická bezpečnost v dnešní době. Because we know that because we are all human in a company, right? Yeah. I v těch korporátech všichni jsme lidi. So when humans do not feel safe, A když se lidi necítí bezpečně, they go into a survival mode in the brain přepnou v mozku na ten mód přežití. that actually shuts down all the beautiful abilities of our frontal lobes, our cognitive abilities really. A tohle to potom vlastně vypne ten mozek a to veškeré kognitivní vnímání a ty frontální laloky, takže ten mozek je vlastně vypnutý v tomhle módu. So our beautiful people in the office can't really work properly if they don't feel safe and connected. Takže z toho vyplývá, že lidi, když se necítí bezpečně v té práci, v tom korporátu, tak nemůžou dobře pracovat. And there's a lot of research about this, psychological safety, safety in the workplace, not just physical safety, but psychological safety. A už na to bylo děláno hodně výzkumů právě na to psychologické bezpečí, na to cítit se bezpečně v práci, nejenom fyzicky, ale hlavně psychicky. Because we know that people are most productive, most creative and can do their work best when they actually feel safe and have all their potential online. Takže víme, že ty lidi dělají svou práci nejlépe, nejefektivněji, když se cítí dobře, bezpečně. And part of this are our emotions and the nervous system that is interlinked, it's not separate. Okay. A v podstatě ty emoce a ten nervový systém, to všechno souvisí, to všechno je propojené. Mm-hmm. So if I get triggered because my beautiful colleague is saying something, takže když přijde nějaký spouštěč, to znamená kolega mi něco řekne, and internally I have some emotional loading, tak mě to vnitřně spustí určité emoce. then my relationship with this colleague and the outcome of our work will be influenced by the flavor of my emotional energy. A pak se stane to, že ten vztah mezi mnou a tím dotyčným kolegou se změní a vlastně to ovlivní celkový výstup té práce. And we are all beautiful, complex beings. So some of us, we get scared very easily and some of us, we get angry very easily. A jsme komplexní bytosti. Někdo se snadno naštve, někdo se snadno začne bát. Mm-hmm. And for some people, conflict is easy. And for other people, it's conflict that pushes them into the corner and they shut down. A pro někoho je konflikt v pohodě a pro někoho konflikt znamená to, že ten člověk se uzavře a přestane fungovat. So I think it's really important to get the awareness of the nervous system and the emotions and how to regulate that into business, into the company context. Takže to, co je důležité, je přinést do těch firm, do těch společností to povědomí o tom, že emoce a regulace nervového systému je nutná, potřebná a že je potřeba s tím pracovat. Mm-hmm. A v nějaké firmě, nemusí to být v Čechách, už takovouhle zkušenost si zažila, vyzkoušela? Do you have any experience with any company, not in the Czech Republic, maybe somewhere in the world? Yes, actually, I have a colleague from Iceland. Mám kolegu z Islandu. And together there is a work created, it's called Inner Compass,
which is my work combined with leadership techniques. A společně jsme vytvořili metodu vnitřní kompas, což je vlastně kombinace mojí práce a leadershipu. And it's amazing what happens to companies once the awareness is there. A je úžasné pak sledovat, co se v těch firmách děje, když se to přinese do vědomí. BMW, for example, a company you might know, they have done that kind of program in Germany and in the UK. Společnost BMW má například podobný program v Německu a v Británii. And what they noticed at that in the leadership level, it was less ego and more productivity, more connection. A oni si opravdu všimli, že potom na té úrovni toho managementu tam najednou ustupuje to ego a naopak se zlepšuje produktivita té práce. Because they didn't have to waste the energy on fights and ego business and looking good, but they could use it for what they really wanted to do. Protože najednou neplýtvali tou energií na nějaké ego boje a různý konflikty, ale více soustředili na tu práci. A já bych se spíš potřebovala dostat k tomu přemostění, protože aby to v nějaké firmě, ať je to BMW nebo velká firma, někdo přijal, tak primárně je potřeba oedukovat ty hlavy nahoře. Jestli tohleto mé vnímání je správně, a pak samozřejmě může ten vodopád fungovat až dolů. So how I feel about the big companies, that you have to start with the big bosses, because this is the most important thing, because the biggest, the top team is the most important, and then they can cooperate with their team, with other workers. U nás ještě říká, ryba smrdí od hlavy. Říkám. We have a saying in the Czech Republic, and I can't remember this one in English. I can Google it. The fish starts to stink from the head. Okay, thank you very much. I Similar see to you that, really right? understand Czech very well now. Thank I'm you. getting there now. Ryba. Anyway, so yes, and this is the observation, because when management on the top level is aware of what's happening, they can lead in a different way, and then it trickles down to the other levels. A tak to přesně je, že se začíná nahoře, že když ten nejvyšší manažer, šéf si uvědomí a přinese si mu do vědomí tady tohleto, o čem mluvíme, tak přesně on to šíří dál a předává to dál. A doporučuješ, aby to ten top management, ta ryba u hlavy, zažil tou cestou, jako jsem se tím prošla třeba já, ale to byl osobní prožitek můj a neměla jsem za sebou ten tým a tu firmu na tom emotionu. A nebo je ten koncept trošku jiný pro ty korporáty, aby ty pánové nahoře to dali? So do you feel or do you suggest for the top managers to also go to your workshop to the emotion and to have their own personal experience? Or do you think it's better to have a different attitude to these managers, to these fish heads? This is a complex answer. Komplexnější odpověď. Because for the individual, so for the top leader in the company, I would suggest come to that workshop directly. Pro toho manažera, jakožto osobu, jakožto individuum, bych určitě doporučila přijít na ten workshop. Because on the individual level, this is where the change starts. Protože ta změna začíná na té individuální úrovni. Whatever happened before, whatever you have learned, you need to relearn, unlearn. Cokoliv, co ses do té doby naučila, si musíš vlastně naučit jinak. And that's a personal thing. A to je na té osobní úrovni. If you have habitually never paid attention to your emotions, pokud si nikdy nevnímala svoje emoce, je to tvůj návyk, now to all of a sudden listen to them, translate it and behave in a different way can take some practice. Tak teď najednou začít ty emoce vnímat, rozumět jim a fungovat jinak, to může chvilku trvat. But if it comes to the team working together and changing the team culture or the company culture, Ale pokud jde o to vlastně vnést to do nějakého týmu a měnit i kulturu fungování toho týmu, I would definitely recommend to have the training for the whole team. tak bych pak určitě doporučila trénink pro celý ten tým. But starting with psychological safety again, Ale zase se vrátím k tomu začít tím psychologickým bezpečím. when you go
through deep transformation, when you start to pay attention to how you really feel in the beginning, Když ty procházíš nějakou hlubokou transformací, to znamená, že ty začínáš vnímat, jak ty se vnitřně cítíš, you also want to feel safe. tak se taky vlastně chceš cítit bezpečně. And if the company culture so far wasn't safe, A pokud to prostředí té společnosti nebylo bezpečné, there are lots of things that hold us back when it comes to vulnerability, openness, admitting how we feel, talking about issues. Oh, that was a long list, sorry. tak se pak hodně držíme zpátky s tím, že potlačujeme ty emoce, nemůžeme si je dovolit, nechceme zranitelnost, nechceme se otevřít, nechceme se propojit. So often the culture is that nobody says anything. A pak to je to tak, že vlastně nikdo nic neříká té společnosti. Or certain members of the team don't feel safe and they are not contributing as much as they could. Nebo jenom některý členové toho týmu se třeba necítí bezpečně a pak nepřispívají k té týmové práci. And often you don't have the courage to really be there openly, authentically, because of judgment and how are you seen. A nenacházíš tu odvahu vlastně přijít, ukázat se, mluvit, protože se bojíš toho, že tě někdo bude kritizovat nebo soudit. A když vezmu tedy ten tým a vím, že tam mám takhle rozdělené ty lidi, že opravdu tam jsou sebevědomí lidé, bojácní, nekomunikativní, ale je to jeden tým. I s takovýmhle týmem se dá jako pracovat hromadně. So let's say we have a team of people and there are people who are scared, there are people who are not open, who don't want to say anything. So it's very various team. So can you work with this team together? Yeah, sure. Ano, určitě. Sure. Because it's, how can I say, it's a non-confrontative approach when I go into the company to assist the whole team, to coach the whole team. It's different than an individual coming for their own change and transformation. It's different. Je to jiné, když pracuješ s tím týmem, když jdeš do toho týma, pracuješ s tím týmem, než když pracuješ s těma jednotlivcema. But it always starts with safety, safety first. Ale pořád to začíná tím bezpečím, pořád se k tomu vracíme, bezpečí na prvním místě. So there needs to be time to establish safety first, explaining the nervous system, what are the emotions good, how do we as humans actually work, how do we function. Takže první, co je nastavit to bezpečí, vysvětlit jim, jak funguje nervový systém, jak fungují emoce, aby se s tím seznámili, vysvětlit. So in the safety of just knowing first and understanding. Nejprve vědět, nejprve chápat a v tom je bezpečí. So we prepare the ground so that it's really clear what are we speaking about here. A tím si vlastně nastavíme to příjemné zázemí, kdy víme, o čem mluvíme a rozumíme si. Because it's not about healing a family or dealing with your own childhood trauma. It's really about a culture, a company culture of how do we work together. Teď v té společnosti nejde o to uzdravování traumat z rodiny a řešení rodinného života, ale o to, jak opravdu jako tým pracovat dohromady. Přesně. But our childhood and our traumas play into the workplace. Jenomže ty traumata z dětství se v tom projevují samozřejmě, ovlivňují to. Because we have these unconscious habits of feeling or not feeling, of behaving that can cause troubles. Protože máme ty nevědomé zážitky z dětství a to je to, co pak způsobuje ty problémy. So when we start in companies, it's very scientific. It's really like, okay, what are we having? What are we looking at? And then practice, okay, what can we do with this situation? Very non-personal first. Takže nejprve máme tu společnost, podíváme se, co tady máme, koho tady máme a co se s tím dá dělat. Takže nejdřív je to takové neosobní. So it's really a lot of time spent to understand and for everybody to be safe and for everybody to be on the safe level of knowing, okay, why are we doing what we're doing? Takže v prvně musíš dát hodně času na to, aby se všichni cítili dobře. Proč jsme tady, proč děláme tohle, co děláme. Stanovit si fakt to bezpečí. Because also there is not much time to waste, so we can't doodle along for a long time when it is about top management, because after 5 minutes they're on the phone. Takže nemáš tam moc času, protože ty top manažeři se už za 5 minut telefonujou někam a něco řeší, takže nesmíš plýtvat tím časem.
And so it's really about understanding the mechanics of our feelings, our nervous system, and then applying it to practice. Takže v první řadě jde to pochopit, jak funguje náš nervový systém a emoce, a pak jak s tím pracovat. And yes, it gets emotional at some time, probably, possibly. A ano, bude to emocionální, stane se to, přijdou emoce. But in a safe way, in a healing way. Ale vlastně tím zdravým, bezpečným způsobem. It's not embarrassing or this. Nebude to zostuzující nebo strapňující. Znamená to, že v rámci... Proč mě to tak pálí? Dělám ve velikánském korporátu a tady v České republice cítím, se spoustou jiných firm spolupracujeme, že to tady není. Že jako chceme jako firmy ukázat, lidi, my vás máme rádi v té firmě, ale jak firma má ukázat, že má ráda ty lidi. So why I keep asking these questions, it's a big topic for me because I work in a very big company here in the Czech Republic, and I feel it's not there, what you're saying, because we top managers, we love the people, we love our team, but they can't feel it. So how to approach to them, how to show it that we care for them. A postrádáme to tady hodně a je to prostě cítit, že jako tím, že vlastně toho zaměstnance opečuju, že mu vlastně dávám lásku té firmy, ano, ty mi za to stojíš. Ty jsi pro mě ten důležitý. How to show them that they are worth it, that we top managers, we love the workers, we love the team, and how to approach, how to show them we care for them, because I feel we really miss it here in the Czech Republic. A teď to rychle přemostím. Když já jdu na tvůj kurz, tak tam jdu já, protože já se rozhodnu, že se mi líbíš, že jsi krásná, úžasná, že mě to něco přinese. Ale když já jako manažer chci do toho týmu něco přinést, tak potřebuju to změnit a potřebuju nejdřív přískok, kdy ten tým na to připravím, co bude. Je to tak? Cítím to tak dobře? So do I feel it right? Because me as myself, as my being, I go to your workshop as me, because I decided to do so, because I decided you're beautiful, you're great, and I really love to attend your workshop. But then me as a manager, I should attitude it differently, how to bring it to the people, to my team. It's a little bit different. Do I feel it correctly? It is a little bit different. Je to trošku jiné. And still, employees are people, are humans. A pořád se vracíme k tomu, ty zaměstnanci jsou taky lidi. And when you remember from the workshop when I explained the nervous system like a clock, like a wheel. Možná si vzpomínáš, že na tom workshopu jsem vysvětlovala ten nervový systém jako kruh, jako hodiny. So all our functions are online and available when we feel safe. A veškeré naše fungování je k dispozici, když se cítíme bezpečně. And sometimes companies don't take enough time to make it safe for the employees. A ty společnosti nemají dost času na to zabezpečit nebo udělat bezpečné prostředí pro ty své zaměstnance. A very typical thing is a leadership asking for feedback and no feedback coming. Typický je, že leadership, že ty vedoucí se ptají na feedback, na zpětnou vazbu a žádná vazba nepřichází. Nobody would say anything if they don't feel safe enough to express what's really here, to point to difficulties. Nikdo ti nic neřekne, když se necítí, že je to bezpečné vlastně o tom mluvit. Nikdo nepoukáže na nějaký problém, protože se bojí. And often the problem is in the connection between the humans. A problém je často právě v propojení mezi těma lidma. Where is the connective point? So where do I really see, validate, connect with my worker? To, kde se vlastně propojuju, kde oceňuju, kde vidím toho svého zaměstnance. And sometimes the time is better spent in connecting, communication, safety instead of creating new task lists and things like that. A někdy je lepší využít ten čas na to komunikování, propojování, nalaďování, než na to dát nový úkol. So sometimes we have to spend time on things that we
don't pay attention to first before we can work. V podstatě teda nejdřív musíš věnovat dost času něčemu, co jsme doteďka moc nevnímali, a pak teprve se to dá měnit. And it's also really about, is the team clear about the values that leadership is holding? Is leadership clear about the values of the employees? Are they aligned? A taky, jestli třeba jsou v souladu ty hodnoty, které má to vedení a s těma zaměstnancima. Vědí vlastně zaměstnanci, na čem záleží těm vedoucím, a je to i naopak. And also, do they know really? Do they know why the person leading them is leading them and where are they leading to? A vědí, jako opravdu vědí, proč zrovna tenhle vedoucí je ten vedoucí a kam je vlastně teda vede? Never ending story. Yeah. Yes. And it goes in circles, but it's so much easier. Sorry. Je to začarovaný kruh, ale snazší bude. It's so much easier when the leadership level understands how humans and human relationships work. Snazší to bude, když ten leadership, když ty vedoucí pochopí, jak lidi fungují, jak fungují vztahy. Because if I as a worker feel good in my job, feel aligned with the values of my company and trust my leader, then I'm giving my all to what I need to do. Takže když se jako zaměstnanec cítím v práci dobře, když jsou se mnou v souladu ty hodnoty té společnosti, když věřím svému vedoucímu, tak můžu dát té práci všechno. And I feel safe enough to say something and I trust that I will be heard and that I will be supported. A zároveň se cítím bezpečně a můžu tím pádem se ozvat, můžu se vyjádřit a věřím, že mě někdo uslyší a že se to bude řešit. A když teda, tohle je krásný, to takový, mě to naplňuje, mně se to líbí, a teď je tam to ale. This is very nice, this is very fulfilling, I love what you're saying, but. There is but. Jsem ve firmě, konkrétní příklad, jak by se to dalo eventuálně konkrétně malými body popsat na příkladu, který teď řeknu. Okay, let's have a special situation from the management. Firma je na trhu 30 let. Má 5000 zaměstnanců. To můžeš, já budu zastavovat. Okay. The company is there for 30 years. They have 5,000 of employees. A v té firmě je velký tlak na výkon. And of course the company want you to be the most effective. A lot of pressure there. A je tam velká touha přinést do firmy tu lásku k zaměstnancům. And there is also a big desire to bring love to the employees. Vypichuju slovo touha. Desire is the important word. A co ta firma, když by oslovila tebe, co bys s tou firmou udělala za první kroky? Jenom takový hrubý nástřel. Protože ta firma potřebuje ozdravit. So let's say the company comes to you. So what would be the first steps you would suggest? Because this company needs some fixing, needs some helping. Well, we have to start where we are. We have to look at the situation. What is happening or not happening? Takže v první řadě se musíme podívat na to, co se tam děje a co se tam neděje. So first we need to listen to really what is the top team, the leadership level seeing? What are they expecting? What do they want really? Takže co ten leadership, co ty vedoucí vidí, co čekají a co chtějí. Basically, where are they now? What is the situation now? And where do they want to be? To znamená, kde teď jsou, kde se teď nachází a kam se chtějí dostat. And then we have to look at the levels below. Okay, is the communication working? Is the connection working? Is it clear? Does everybody feel safe? Where are the knots? Takže pak se díváme vlastně níž na ty řady. To znamená, jestli si rozumí, jestli tam komunikace probíhá dobře, jestli je tam pochopení. Prostě kde jsou tam ty důležité věci. And when we have established a way of communicating in safety authentically, then usually the ball starts rolling.
A zase, když si nastavíme to zázemí, když si vyjasníme, jestli ta komunikace funguje, jestli je tam dostatečné bezpečí a jestli se dá dobře komunikovat, tak se začne něco dít. And we also have to be respectful about the company culture because Zároveň je nutné respektovat tu kulturu té společnosti. some companies are like old family business that has to go slow because we are all family, we are all one level, we love each other. Některé ty společnosti jsou staré rodinné podniky a je potřeba jít opravdu pomalu, protože jsme rodina, jsme dlouho takhle na trhu a je potřeba pomalu. And there are other companies, for example, automotive companies, that are more like quick, fast, strong, efficient, successful, totally different energy. A pak jsou jiné společnosti, které mají úplně jinou energii a ty jsou takové rychlé, výkonné, soustředěné na to, aby to šlo rychle, honem, dobře, produktivita, výkon, úspěch. To je naše firma. That's our company. So you have to be respectful with what the culture is, what the goal is, and still assist to make it human. Takže musíš si uvědomit, jaká je ta kultura, respektovat tu kulturu té společnosti a zároveň to brát i jako lidsky. Because in these fast, furious companies, usually there's a lot of ego. Protože většinou tady v těch firmách, kde je hodně toho výkonu a úspěchu, tam je taky hodně ega. Meaning, I want to be seen in a certain way. I want to have it my way, really. I want to portray a picture and then... Tím myslím takové to, chci být viděn, chci být ten úspěšný. Tady mám nějaký obrázek, nějaký cíl a tam směřuju. And there might be a lot of energy, a lot of success, there might be a lot of fire in it. A tahle společnost je plná energie, plná divokosti, plná rychlosti. But what you were mentioning with love, that's more family. That's more water. Ale to, co jsi zmiňovala ty, tam je to víc jako takové rodinné s tou láskou. Tak, Yes! a teď firma silná, výkon, vydělává, je úspěšná na trhu, ale chce tam zanést tu lásku. Jak dostat do toho ega, do té síly, někde to otevřené srdce? Yeah, so how to connect this? We have this huge company which is very successful. They are huge. They have huge energy. That they're great. So how to bring this open heart there? How to connect it with heart? Well, you have to work hard. Musíš tvrdě makat. It's a pun intended. Chtěla jsem jednoduchý recept, jako 3 lžičky něčeho a 2krát si dřepnout třeba. So, yeah, like easy way, you know, like yeah. Well, the example that I would give is this kind of fast, furious company is like a pot on the stove, on fire. Takže příklad je prostě tady ta rychlá, divoká firma, společnost, máš hrnec na sporáku. So you can add more and more fire and it's getting hot and hotter. Takže zesiluješ ten sporák, ten vařič a je to víc a víc horký. But sometimes the pot is empty and then it really burns. Jenomže ten hrnec je někdy prázdný a tak se vlastně spálí. This is why people in these kind of companies often get into burnout. Proto často dojde k vyhoření tady u těch lidí, u těchto firm. And you don't necessarily have to take the heat off. You don't necessarily have to take the energy and the speed out. A není vždycky nutné ubrat vlastně ten vařič, není nutné ubrat energii. But you have to put water into the pot. Stačí nalít vodu do toho hrnce. Or something else. Nebo něco prostě přidat do hrnce. So it needs to be balanced to have the drive and the zest and the wanting has to be balanced with the allowing of space and connection and purpose. Takže vlastně najít tu harmonii nebo tu rovnováhu mezi tím výkonem a energií a jít tím dopředu a tím propojením, komunikací, příjemným prostorem. As we were talking about BMW, there are a lot of very powerful, fast, amazing people. Jako ta společnost BMW, jak jsme o ní mluvili, tam je hodně tady těch úspěšných, dobrých, skvělých lidí. And sometimes they start to fight each other. They are not running towards a goal, but they start to butt up. Jenomže někdy se začnou hádat mezi sebou místo, aby společně běželi k tomu cíli. And they can still understand that sometimes they achieve the goal faster when they go slower.
A taky chápou to, že někdy rychleji dosáhnou toho cíle, když vlastně zpomalí. Because what's driving this drive is often some kind of old pain and trauma that is still here working, hitting you on, whipping you on today. Protože to, co nezdravě pohání, tady tu divokou motivaci, je často právě nějaká bolest z minulosti, která tě tam prostě pohání, pošťuchuje a žene nezdravě vpřed. And when we add connection and purpose and, how can I say, emotional feedback to this drive, it all of a sudden gets a substance, a body, an embodiment that can produce even better results. A když tady k té motivaci, k tomu hnaní, jítí dopředu přidáme nějaký to propojení, to vnímání, tak se to celé krásně smíchá a pak to jde mnohem z nás. And they understand it. Sorry. Oni to chápou. A v tom BMW na to přišli sami. And how did they discover this in this BMW company? They do emotional work. Dělají emocionální práci. But they do it when they understand why. Ale dělají to ve chvíli, kdy chápou proč. Because in the beginning it's like emotions don't make sense. Protože na začátku to bylo tak, They emoce slow nedávají us smysl. down. Akorát nás zpomalují, They are embarrassing. jsou strapňující, They let me look weak ještě u toho vypadám slabý and vulnerable. a zranitelný. But what I love is that even these fast and furious tigers and lionesses, they can really start to feel. A mně se líbí to, že i tyhle ty úspěšný a plný energie, tyhle ty zvířata, lvy a tygři najednou začínají cítit. And then they discover that it makes a lot more sense. A pak jim to celé začne dávat víc smysl. And that the energy that is still there can actually bloom more fully. A pak ta energie, kterou mají, dokáže mnohem lépe vzkvétat. Because there is a lot of fulfillment, gratitude and pleasure in being really connected and purposeful in what you're doing. Protože vnímají i vděčnost, i radost a vůbec smysl v tom, že je tam to propojení a že jsou tam i nějaké emoce. And you know, often the conflicts are quite harsh, quite fiery in this level. A ty konflikty na téhle úrovni bývají často velmi nepříjemné. And it's so much easier, and they really get it, that when they connect on an emotional level and create safety, that it's so much easier. A ty lidi začali chápat, že když se propojí na té emocionální úrovni a když vytvoří to bezpečné prostředí, tak to všechno jde mnohem z nás. A jak dlouho to trvalo, to chápání? And how long does it take, this understanding? Not long. To nebylo tak dlouho. So, like for example, there is one specific business workshop that I was mentioning where I would say after the first day already it has dawned that there are emotions in the background. Například na tom jednom business semináři, který dělám, tak už po prvním dnu těm lidem začalo docházet, aha, oni existují emoce. And that it's actually safe to feel. A že je v pořádku bezpečné cítit. And then there are specific techniques to safely come to a, how can I say, not conclusion, but to finish old drama, old story, old pain. A chápou, že existuje i bezpečný způsob, jak skoncovat nebo jak zpracovat ty staré bolesti, staré ublížení, staré zranění. And then the drive changes. A pak celý ten drive, ta motivace se změní. Because it's not that fighting energy anymore. Protože už to není ta energie boje, Which is actually coming from survival. I have to fight, I have to be faster, I have to be successful. to pochází z toho módu přežití. Musí být lepší, rychlejší, úspěšnější. But the resources and the potential can be used productively. Najednou se ten veškerý potenciál dá využít produktivním způsobem. Because the horizon opens. Protože se ti otevře to vnímání. It's not about fighting and survival, but it's amazing energy that can really pull into a direction and be productive. Není to vlastně o boji a o přežití, ale je to úžasná energie, která může být produktivní a může tě nasměrovat dopředu. A tady v Čechách už nějaká firma na takovémhle webináři byla?
And here in the Czech Republic, any company already was at this business seminar you offer? Private people have been there, but of course names will not be shared. Soukromně nějaký lidi byli, ale jména neřeknu. Tomu rozumím, mě šlo o to, jestli jako to bylo spíš, jestli si objednala nějaká firma tvou spolupráci, jestli jako už na tomhle poli tady něco začíná vznikat. What I mean, if any company here in the Czech Republic already asked you for any seminar or cooperation with you. Not yet. To ještě ne. Já budu první. I'll be the first one. Yay! Já se zkouším dostat, jak si pamatuju ten seminář, který jako pro mě, pro sedmičku, šel tím tělem. For me, the seminar was really about the body. For me, being 7, it was really a lot about the body. Kam mě to jako posunulo za tu dobu, vlastně je to rok, tak přemýšlím, jak bych do té firmy vlastně tuhle svoji zkušenost dokázala přenést. Myslím si, že jsem vysoce komunikativní a nevím, jak bych to i svému blízkému týmu vysvětlila třeba. It's been a year since I was at the seminar and I really feel there was a lot of improvement for me personally. And now I still don't know how to communicate this personal benefit to my team at work. Já jenom můžu říct, že to bylo skvělý. I can just tell them it was amazing. A to nestačí. And that's not enough. Ne těm technikům, kteří žijou v hlavě, to není dost. I mean, for the people there, for the technicians working there and living in their head, this is not enough. Tak tady možná prosím o nějaký jako malinký návod. So maybe some instructions for... abych to mohla tak jako hezky nabídnout, prodat, zviditelnit. How to offer this, how to sell this, how to make it visible. Navnadit, to je to slovo, navnadit mi vypadlo. Mně taky. Another special word. I don't know, but still the same. How to make it happen. Yeah. Well, do you know what they really want? A víš, co doopravdy chtějí? Chtěli by cítit, že ta firma si jich váží. They would like to know that the company respects them. Here we go. So this would be something that you could suggest. There are ways to feel respected, to feel seen, and to get validated and approved. Takže nějaký způsoby, jak jim ukázat, že jsou respektovaní, že jsou vidění, že jsou hodnocení. But sometimes we are so hidden, so protected and defended that we can't even get the respect and the validation because we have too much guard in between. Ale často jsme taky hodně jako schovaní v sobě. Máme takový jako zdi, takový brnění, že vlastně ani nevnímáme, necítíme ten respekt nebo hodnotu. No to souhlasím, protože silová firma řekne, tvoje hodnota, tady je odměna, peníze. I To agree. není hodnota, pardon. I agree because the company just say, this is your worth, money. This is what you're worth, what you are worthy. Ouch. Oh. Tak jak jinak? So how else to show them they are validated? Oh, you want to show them you want to show them that they are validated. Chceš jim ukázat, že mají hodnotu, že jsou oceňovaní. Ano, a já bych jim chtěla jako dárek dát právě tady ten kurz nějakých těch emocí s tebou. And I also want to give them a gift of this seminar with emotions with you. Oh, wow. Ale musím těm technikům v hlavě to prodat. But I have to sell somehow. Yeah. I have to make the environment for them to want it, to want to Yes. go to the seminar. Oh! Because Yeah. for them emotions, oh no. Leave the emotions out, just sell the nervous system. Úplně vynech emoce, prodávej jenom nervový systém. Because the truth is, it is so interconnected. On je to celé propojené. The body, the nervous system, the emotions, it's one mess.
tělo, emoce, nervový systém, celý je to jeden velký zmatek. And some people have left this mess behind and went to the head. A někdo prostě tady ten zmatek nechal za sebou a žije v hlavě. Not because they wanted to, Ne, že by se rozhodli, že tak chtějí, but they needed to. It wasn't safe, so they disconnected because there was nobody, never, to mirror them, to validate them, to show them how to regulate emotions. ale museli, protože nebylo bezpečné žít v emocích, ukazovat emoce, tak se rozhodli žít v té hlavě. No, to jsem já. That's me. Yes, many of us had to grow up with parents, well-meaning parents, who didn't really know how to validate, how to mirror an emotion, how to teach us by example how to regulate. Ano, protože hodně z nás vyrůstalo s rodičema, který sami nevěděli, jak pracovat s emocemi, jak regulovat ten nervový systém, jak ukazovat, jak správně ohodnotit, jak ukázat tu cenu těch emocí. A mysleli to dobře rodiče. So many of us are living with the impression that either we are wrong or our emotions are wrong. Takže rada z nás žije s tím přesvědčením, že buď je s náma něco špatně, nebo emoce jsou špatně. And we're trying to change us and our image. A teď měníme sebe a tu svou image. And we're trying to change our emotions and only feel what we want to feel or what's appropriate or what we should feel. A snažíme se měnit svoje emoce a cítit jenom to, co se má, nebo to, co je vhodné, nebo to, co je dobré. But the thing is, you need to feel the feeling before you can regulate it. Ale klíč je v tom, že musíš ten pocit nejdřív cítit, než se to naučíš regulovat. But what is an offer for people who live in the mind a lot? Ale co se dá nabídnout lidem, co žijou v hlavě? That they get the knowledge Že tam bude hodně teorie, informací and the understanding a že konečně pochopí, that it's really safe to know how your nervous system works. že je vlastně bezpečné chápat a vědět, jak funguje nervový systém. Because then you get from the backbench, Protože potom you get into the driver's seat. se najednou z té zadní sedačky dostaneš na sedadlo řidiče. Jasně. And then you can really feel in control. A najednou máš kontrolu. And you can feel your own strength. A v tu chvíli cítíš i svoji sílu. And you can really make a choice, a decision, Takže pak můžeš dělat volbu, rozhodovat se. based on your interest and not based on your pain and your need. A tu volbu děláš v závislosti na tom, co tě zajímá, ne na základě nějaký bolesti. So what is on offer is to feel good, feel better about yourself. Takže Really feel good. vlastně, co nabízíme, je, že máš ze sebe lepší pocit, že se fakt cítíš dobře se sebou, v sobě. Because when you're not feeling, you're also not really feeling good. Protože když necítíš, tak se taky necítíš dobře. No, takže vy vlastně se tady nabízí, že ten člověk se bude cítit sám se sebou v pořádku, jak už nepotřebuje vědět, že já ho ohodnocuju, protože on sám sebe ohodnotí, že je dobrý. So actually what you're offering is that the person will have a good feeling about themselves. Yes. So they na tom nebudu actually tak stát. don't need me to validate them, No. to show them I respect them or their Yes. whatever. Yes. And when this happens, when the person is validating, respecting, loving themselves, Je? then they also notice how much love and respect and validation is already there. A když zároveň ten člověk má respekt k sobě, zná svou hodnotu, oceňuje sám sebe, tak taky vidí ten ostatní respekt, který k němu proudí, nebo tu hodnotu a vnímá to. And then it's a nice feeling, but it's not even really necessary. It just is. A pak to je prostě hezký pocit, který je. But then a connection is possible. A pak je možné to napojování, propojování. Because when I'm hiding, when I need to protect and defend, I can't connect to you. Protože ve chvíli, kdy se schovávám, kdy jsem zavřená v té svojí jeskyni, hradbě, tak já se s tebou nemůžu propojit. But what makes human connection so precious and beautiful? Ale proč je to lidské napojování, spojování tak krásné a vzácné? Because we all know we are vulnerable. To je to, že všichni víme, že jsme zranitelní. We feel that we are fragile. Cítíme, že jsme křehcí. We might deny it. We might say no, and pretend and image and Možná to popíráme, máme image, předstíráme, ale we can puff up our ego.
Prostě nafukujeme si ty svý ega, But we know ale víme to. that we are fragile. Víme, že jsme křehký. And when we start to be authentic, Když začneme být autentický and when we start to own our vulnerability, a začneme si všímat, uvědomovat tu svoji zranitelnost, then all of a sudden we can see each other and we can connect tak najednou se doopravdy vidíme, vnímáme a můžeme se propojovat. in the humaneness. A pak jsme lidský. That doesn't mean that we are not working or fighting or having a conflict, but it means we are more than before. To neznamená, že bychom neměli ty konflikty, boje, šarvátky, ale jsme v tomu jakoby přítomní, víme, uvědomujeme si. Because in this connection with vulnerability and openness, funny enough, strength happens. Protože světe div se, tady v tom otevírání se té zranitelnosti a v tom propojování najednou se objevuje i síla. I don't think that any change, any real power is possible without vulnerability. Já myslím, že ta opravdická změna není vlastně možná bez toho otevření se zranitelnosti. But I'm not being vulnerable because I love vulnerability. Ale to není, že bych si vybírala být zranitelná, protože se mi to tak strašně líbí, But because I know what the truth is, and that has the strength and the power, the vulnerability as such is awful. Oh! ale vím, co je pravda, vím, že je to autentický a v tom je ta síla, že vím, co je pravda, jinak zranitelnost je strašná. But what it leads to is being real. Ale to, kam to vede, je, že seš skutečná, že seš opravdová. And that gives you calmness, peace, joy, freedom, everything, and strength. A to ti dá ten klid, pokoj, radost, klid a zároveň sílu. To jsme udělali pěkný marketingový úvod. So this is very nice marketing. There you go. That's what you were asking, right? No jasně, teď na to se ptala. V pořádku, takže přátelé, kdo jste poslouchali, máte rodinnou firmu, tam to bude jednodušeji, co jsem pochopila. Kdo máte korporáta jako já, napište se do seznamu. So now you listen to this, so now you know if you have this family business, it will be a piece of cake. If you have this big, huge business, there will be more effort needed. Ne, já jako děkuju za tohle vysvětlení, protože já, když to budu zkoušet vysvětlovat mně to jde těžce. A tohle vysvětlení, když dám svým chlapům v práci, koukněte na to video, je krásně popsaný. Jako to je fakt jak návod, jak si udělat čaj. So thank you for this explanation, because now when you explained, the people at my work will understand, because it was really nice, good instructions, and they just know how to do it. A teď tomu dám ještě jako na dort druhou vrstvu, jako další patro můžu. So there will be another layer. Tohle si umím představit, ale ještě nad tou firmou je vlastně vlastník, majitel té firmy. So above this company, there is the owner. Jak toho vlastníka vcucnu do té lásky k těm lidem, jako tak to jsou lopaty. To je pracovní nástroj. Já jsem vlastník. So how to bring this owner to this love within the workers? How to connect him to them? How to connect it all? This owner and these just workers, just employees. Does he want to? A chce? On? A já chci. I want. Já ho tam chci vtáhnout, aby, myslím si a cítím to, že když ten, kdo to vlastní, zjistí, že to dole jsou lidi se srdcem, taky spoustu věcí a rozhodnutí udělá úplně jinak. I want this because I feel that if he is there, if he is part of the company and sees the people and sees that the people have hearts, that also his decisions and his attitude will be different. He will act differently then. Well, is he clear about his values, his purpose? A má jasnou představu o těch hodnotách, o cíli. No, chce peníze. He wants money. U nás se říká vařit žábu v kastrolu. Pomalu. Ale... Frog. Sorry.
cook the frog in Yeah. in the pot very slowly. Yeah. What you can say he will make more money when the people are more happy. Můžeš mu říct, že víc peněz vydělá, když ty lidi budou šťastnější. Happy people work better. Šťastní lidi pracují líp. Jo. No, tak to jsem zkusila. I tried this. Yeah. Well, the thing is, some people do not have the awareness that money and results are connected to the people doing the job. No, jsou lidi, co si neuvědomují, že ty peníze a nebo ty výsledky, ta práce vlastně je nějak spojená s lidma, co tu práci dělají. When people are in the right place, in the right position where they really enjoy working, where they are good at, where they have fulfillment, then the results are much better than if it's I'm going in 9 to 5, some job, and I have no purpose, no connection to this. Ty lidi tam vysoko si prostě neuvědomují, že ten člověk, když je šťastnější, naplněnější, vnímá smysl té svojí práce, tak tu práci dělá líp, než někdo, kdo chodí do práce, protože musí. There's a lot of research about that. A na základě toho už bylo uděláno hodně výzkumu. You can give him one of those articles. Můžeš jim dát tady ty články, ty výzkumy. A nebo můžu nejdřív tu firmu vyléčit a nechat to porovnat, že teď vydělává víc. So can I fix the company first and then show them that now we are making more money than before? Also possible. To by taky šlo. And it might work better to talk directly to the top dog and really explain that money is made through happy workers, through being connected with some goal, because otherwise they are just working with not a lot of energy. And to infuse inspiration can have huge results. Tak jako naťuknout toho vysokého šéfa, vysvětlit mu, že prostě ty šťastní lidi budou líp pracovat, že to je propojený, že pak ta společnost vydělá víc peněz. If you know what you're working for, you're really working for it. Protože když cítíš ten smysl, když víš, proč pracuješ, pro co pracuješ, tak fakt pracuješ líp. You're not just spending your time, but you're investing. Vlastně není to jenom tak, že trávíš v práci čas, ale vlastně investuješ. Já to mám asi jinak. I probably have it differently. Já to dělám tak, že si říkám, jakého bych chtěla šéfa pro své děti. A takovým se snažím být. I keep asking myself a question, what kind of boss do I want for my kids? And this kind of boss I want to be. Yes, Dobrý, absolutely. určitě. No, ale to nahoru to nefunguje. But it doesn't work towards up to the top dog. Well, honest feedback could work. Ještě upřímný feedback by mohl fungovat. I don't know how safe you feel with this person. Nevím, jak moc se cítíš bezpečně, pokud jde o mluvení s tímhle člověkem. Úplně vždycky. Absolutely safe. And you could really say, okay, I do not feel, and then you add whatever. Takže můžeš přijít a říct, hele, necítím to a to. I need. Potřebuju to a to. Nemluvím o firmě, mluvím za sebe jako já. I'm not talking about a company now, I'm talking about myself. Byť za mnou stojí ta hromada těch, co to dělají, že jo. But there's also the team of the employees doing the job. Yeah. But are you able to give honest feedback to your boss, to the owner? A jsi schopná upřímně mluvit s tím šéfem, dát mu tu upřímnou zpětnou vazbu? Ano. Yes. So you can tell him, this is what you need. Takže mu můžeš říct, tohle potřebuju. Říct to můžu, I can say it, ale je zajímavý, jaká bude reakce. but I don't know what the reaction will be. Můžu to říct příště. Are you scared of the reaction? Bojíš se té reakce? Ne, to asi určitě ne. No, I'm not scared. Then you can leave it totally open and just come back and back and back until you found the right words for the communication so that he can hear it. Takže to vlastně můžeš nechat otevřený a zkoušet se vracet, až dokud nenajdete tu správnou komunikaci mezi sebou. Takže jako nenechat se odradit hned prvním neúspěchem, ale opakovaně to třeba zkoušet.
a ukazovat. So just keep trying, keep asking, keep giving the feedback, even though for the first time it might be not successful. Absolutely. Asi tak. And feel while you're giving the feedback, feel his nervous system, feel his reaction. A vnímej, když dáváš tu zpětnou vazbu, zkus vnímat jeho reakci, jeho nervový systém. Is he closing? Jestli se zavírá, Or is he still open? nebo jestli je otevřený v té And komunikaci. you will know from this, you feel your own body and you feel what's happening there. A ty to ucítíš na tom svém těle, co probíhá v něm. It's not the words, it's the nervous system information. Není to vlastně o těch slovech. Tu informaci ti dává ten nervový systém. Because we are radios, like we are sending and we are receiving. Jsme jako rádio. Vysíláme něco a něco přijímáme. And then experiment and feel and see, okay, when do you get a connection and when is there no connection? Pak jenom experimentuj a vnímej, jestli ucítíš napojení, anebo tam žádný napojení není. And then find out how and when you get a connection. A pak případně vnímej, jak a kdy to napojení cítíš, kdy ho získáváš. Very good sigh. And when you have the Správně. connection, Výdech. sigh. Když získáš to spojení takhle na nos, vydechni, nadechni. And with that openness, when you have the connection with that openness, share what you're feeling. A pak, když se do toho takhle naladíš, když je tady u tebe ta otevřenost, tak sdílej, co cítíš. I feel left alone. Cítím se, Or I že jsem na feel to alone. sama, cítím se sama. No, nevadí mi to s protějškem mužským, a když naproti mě sedí žena, což teď by byla tato situace, tak já jedu v hlavě a neumím to procítit. Asi neslyším. I don't have a problem with when there is a male I'm talking to, but I have a problem if there is a female. Aha. I'm in my head when I'm talking to a female and not in the body and I don't feel it. There's room for improvement. You can work on that. Tak na to můžeš zapracovat. Prostor ke zlepšení. Jo, takže já si ještě jednou zopakuju emotion a ještě jednou a možná pak dojdu teda k poznání nebo k nějakému nacítění, no nejde mi to. So I will repeat the emotion workshop again and maybe after some time I will see. You can actually experiment now. Můžeš klidně experimentovat teď. Sorry. The thing is, you can just imagine Teresa or me. I am that female person. Prostě si představ, že Okay. Teresa nebo já And jsme ta now žena. watch your own body. Listen. What is happening Vnímej to to you? tělo, co se teď děje v tom těle. Co Ale tam to je cítíš? něco jiného, tady jsem v obyváku s váma, to je pohoda. This is different because I'm in Vy my nechcete living room peníze. and I feel relaxed. Nechcete You výkon. don't want money. You don't want... Okay, then just look at the lamp and Tak se pretend it's this koukej na woman. tu lampu a předstírej, že to je ta žena. Now, what I'm saying is, pay Chci tím attention říct, to vnímej. where does your body start to close. Vnímej, kdy to Okay. tělo se začne zavírat. Because this is what gives you your body closing in a certain spot gives you the indication, the key Protože to tělo se začne zavírat v jednu chvíli a to ti dá ten klíč. to unlock your own body, your own nervous system. Abys vlastně uměla to tělo odemknout, otevřít, ten svůj nervový systém odblokovat. Because like you said, you have a problem with a woman, not a man. In that moment with the woman, your body is closing. Takže když mluvíš se ženou, jak si říkáš, s tím máš problém s mužem, ne, tak to tělo se zavírá And the connection is gone. a propojení mizí. Now, when you learn to spot this Když se naučíš ten moment in yourself, postihnout v sobě, instead of running over it and running past that moment, stop there. tak místo, abys to překonávala, dělala, že to není, tak se tam zastav v tom momentu. You notice Všimni and si you do what you did. a uděláš to, co jsi udělala, vydechneš. Sigh. S povzdechem. Super. Opět mi všichni posluchači budou říkat, že jsem zase vyřešila nějaký korporátní problém, takže děkuju. Thank you very much. I think people will say, okay, you just fixed another problem. Because, and here's the next step. When you are aware when your door closes A and you sigh and open again, v tom to je, když ty si uvědomuješ, kdy ty se zavíráš a vydechneš, otevřeš se, it's called regulating yourself. to je to, že reguluješ ten svůj systém. What you automatically do without knowing A to, co vlastně nevědomky automaticky děláš,
but you can start to notice. Ale můžeš si to začít uvědomovat. In that moment, you're also co-regulating with the other person. To je to, že vlastně spolu reguluješ ten systém i té druhé osoby. Remember the sender and receiver? Mysli na to, že přijímání, posílání signálu. Our nervous systems talk underneath without us paying attention here. Ty nervové systémy spolu komunikují, aniž my bychom si to vědomou myslí uvědomovali. So when you notice your... Takže když si uvědomíš tady to uzavření, zaseknutí, vydechni. In that moment, you also co-regulate the other person into... A v tu chvíli vlastně vedeš i tu druhou osobu, ten její nervový systém k tomu regulování. K tomu They will výdechu. not know consciously what happened, Ten člověk nebude vědomě chápat, co se děje, but they will feel it ale ucítí to, without knowing. aniž by to věděl. And they will also open and release and connect again. On se automaticky taky uvolní, otevře a dojde zase k tomu propojení. Není to malá manipulace. Isn't this a manipulation? Well, can you not manipulate? A neumíš manipulovat? Umím. I can manipulate. There is that thing that we cannot not communicate. Ano, to je o tom, že nejde nemanipulovat, nejde nekomunikovat. Manipulation is a strong word because it's negative. Manipulace je silné slovo, protože je negativní. As if I'm doing something to another person that they don't want and against their interests and so on. A děje se to ve chvíli, kdy dělám něco proti vůli někoho druhého, bez jeho vědomí, tak to beru jako manipulaci. But when you're closing and being... Ale když se zavíráš a zatneš se, Are you manipulating or are you being offensive? tak někoho manipuluješ nebo se jenom nějak bráníš? To je hezké vysvětlení. Nice explanation. I'm really wanting people to understand that we don't want to use all these amazing tools to manipulate. Já právě chci, aby lidi pochopili, že tyhle úžasné nástroje rozhodně nepoužíváme na manipulaci. But what we want is to connect and open. My se chceme jenom otevřít, propojit. Because in the connection with the openness we have vulnerability and safety. Protože v tom otevření, v té propojenosti pak máme k dispozici zranitelnost a bezpečí. And then we can be authentic. Then we can find out, okay, what do we need to do for this worker, the company, this boss? A pak můžeme být opravdový, autentické, jenom zjišťovat, co potřebuje ten šéf, co můžu udělat pro tu firmu, pro toho zaměstnance, pro toho šéfa. But when you are not connected, you are just producing words. Ale když tam není to propojení, tak v podstatě jenom plácáš slova. You're bringing an argument, we need to do this because of that, and somebody else says no. Vlastně vznikají pak hádky nebo neschody. Musíme tohle, musíme tamto, je potřeba tohle, a ten druhý řekne no, anebo ne. This is here, this is like lists and... A děje se to tady, nahoře. But if you really connect on the nervous system, physical, emotional level, Ale když se propojuješ v tom nervovém systému fyzicky, emocionálně, and I'm not talking about give each other a hug for 5 minutes, a which you could do. Nemluvíš o tom, že se budeme 5 minut objímat, což můžeš. But what I'm saying is take these couple of seconds before to connect to somebody. Chci říct to, dopřej si těch pár vteřin na to propojit se s těma lidma. Consciously get your own body, your nervous system in check. Ty to svoje tělo jakoby nalaď, ten svůj nervový systém. Thank you. Děkuju, ano. Už mi to You did it again. Just got it. Jo, And then when you open, then Už to tak jako zapadlo. Tak no, já si myslím, že jako ta otázka byla velký soustota, jako já jsem myslela hodně do budoucnosti. A i to cítím na sobě, že teď by to ještě bylo velké sousto. I think it's a huge topic, this one. I think it might be too much right now, but in the future it might be possible, all this. Ale já jako 7 pořád koukám do budoucnosti. But me being 7, I keep looking to future. yeah. Ale určitě jako dneska moji kolegové pocítí, že na nich budu zkoušet tenzi mého těla. But definitely my colleagues will feel this, my body or my decision or what I heard here. Yeah. My reaction or my decision, they will feel me. Yeah.
And this is when you lead. A to je ono, v tu chvíli ty vedeš. I think this is the only time when you can really lead. To je vlastně to, kdy může být tím skutečným vůdcem. When you are connected, Když se and then you propojíš. turn the whole team into the direction and then you go. Vlastně ty se propojíš s tím týmem a nasměruješ ho a jdete společně tím směrem. Otherwise, what are you doing? Chasing chicken? Teď jinak akorát honíš kuřata po dvoře. Budu mít ohromnou radost, ale řeknu jim, že tady na ten díl se povinně podívají. They will be happy and I will force them to watch this video. And you know, there is also, when you get to this noticing your reactions, regulating, opening, connecting business, in the beginning it takes time. Tady to sledování, vnímání, nalaďování, regulování systému na začátku to chvíli trvá. In the beginning you might have to slow down a little bit to notice. Na začátku budeš možná muset zpomalit, aby si to začínala uvědomovat a všímat si toho. But then you will notice, once everybody is connecting, it takes a different flow. Pak najednou si všimneš, že když jste propojení, když ty všichni jsou propojení, tak to všechno jede úplně jinak. And then you don't want it any different way anymore. A pak už to nebudeš chtít jinak. Slow down. To je na to nějaká... Ne, už se nebudu ptát. Už se nebudu ptát na recept radši. No more questions, no more instructions. Slower, sometimes faster. Pomalic někdy znamená rychlejc. No, to by mi nevadilo. I wouldn't mind that. Ale rozumím, že je to velký téma. Mně se tahle myšlenka jako hrozně líbí vlastně tím, že já jsem na tvůj seminář přišla, jako dostala jsem jako dárek, jako pozvánku, se budu jenom koukat a vůbec jsem netušila, jak moc to s mým tělem a se mnou zapracuje. I was invited, it was a gift, your seminar for me. I was there just to watch. What a gift. What a gift. To byl ale dárek. Já pořád za něj děkuju. I'm very thankful for this. I was there only to watch, but I had no idea how it could really touch my body. A jako opravdu to ve mně zanechalo velkou stopu a dělá to ty kvantové skoky, že mám touhu to opravdu do té firmy převést, aby z nás v té firmě potom byl takhle včelí úl, aby to opravdu jako fungovalo. I really feel it was really huge for me and it was life-changing and transforming. This is why I so much have this desire to bring it to my team, to change the team, for us to really be the authentic team. A už jsem si prošla tou myšlenkou, že se učíme zrcadlením. Nefunguje to. Koukat se na někoho, jak něco dělá a pak to zkusit, to není ono. Ale prožít si to skrz to tělo. And I heard mirroring, it's a nice tool to learn, to teach, but for me it didn't work. But experiencing through the body, that was really changing. And this is what teach people through the body, through the experience. Yeah. Be the change you want to see. Buď tou změnou, kterou chceš vidět. And this is also a good start for your team. When you embody this consciousness, this decision, when you really live it, it's going to around you. A to opravdu tak je, buď pro ten tým, buď tou změnou, buď tím vtělením tady toho všech těch rozhodnutí, co říkáš, protože oni to ucítí a pak to prostě půjde samo. And eventually they will ask you, so what is it? A nakonec oni přijdou a budou se ptát, tak co to na tobě je, co to děláš? What happened? Co se ti to stalo? What are you doing? Co to děláš? And this is then the moment when you can say, look, I'm learning to listen and sense and feel my own body, my own emotions, my nervous system. A v tu chvíli jim řekneš, no já se učím pracovat s tím tělem, naslouchat tělu, emocím, regulovat nervový systém, pracuju s tím. Because when we leave our feelings behind, usually we leave ourselves behind too. Protože když odmítáme ty emoce, tak vlastně odmítáme sebe, zapomínáme na sebe. So we feel disconnected. A v tu chvíli jsme odpojení od sebe. Separate inside. Vnitřně oddělený. But separate outside also. A tím pádem oddělený i navenek. Now when you start to regulate and connect. Když začneš to regulování a začneš to propojování. And somebody disconnected comes close, they are like,
A někdo, kdo je jakoby odpojený, přijde k tobě blízko, but then they feel something. tak to ucítí něco z tebe. Safe, peace, calm, joy. Bezpečí, klid, pohodu, lásku, radost. They feel something positive that they don't know. Ucítí něco pozitivního, co třeba vůbec nezná. And I think this is the question that you had in the beginning. A to je v podstatě odpověď na tu tvou otázku, co jsi měla na začátku. They feel it without your words, without knowing what this is. But they feel, I can relax. Ucítí to, aniž bys musela cokoliv říkat. Ucítí najednou, můžu si uvolnit. And then you create this field of relaxation and connection and then ding, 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 ding. A pak vytváříš tady ten prostor toho uvolnění a ono to pak už jde samo. But then they also get interested or curious. A oni pak začnou být taky zvědaví. What is it? What are you doing? Co to je? Čím se zabýváš, že to takhle máš? Ale naše společnost má jedno velké negativum. There is one big negative thing about our company. My nejsme moc jako kontaktní, nebo kontaktní je to slovo. There is not much contact within us in the company. I mean, touching, hugging, physical contact. But are you in rooms together or are you just remote, offline, online? A jste jako v kanceláři fyzicky spolu, nebo jste online? Ano, ale to není jako... Teď už nemluvím pouze o naší společnosti, jako o firmě, ale mluvím opravdu o společnosti. Now I'm not talking about company, but more about the society. Yeah. Germany. Jo, přesně, Německo taky. This is something big that people start to realize now after the pandemic. Jo, tohle je docela velký téma, kterého se lidi začali všímat po té pandemii. That the isolation, the separation is harmful. Ta izolace, to oddělení, separace byla vlastně hodně škodlivá. A lot of people had no coping strategies anymore because they were all separate. Ty lidi vůbec nevěděli, jak se s takovou situací vypořádat, vyrovnat, protože všichni byli oddělení, separovaní, izolovaní. And I think there is the craving, the desire for meaningful connection is growing. It's really starting to be bigger. A já myslím, že ta touha po nějakém smysluplném kontaktu, blízkosti narůstá. People want to meet again. Lidi se zase chtějí setkávat. Ale bojí se. But they are scared. Of course they are. To jo, to se bojí. And this is why what I was trying to explain with this embodied felt safety, this is why it's so important. A proto to, o čem jsem mluvila, že ty si tím vtělením, stělesněním toho bezpečí a vyzařuješ to bezpečí, proto je to tak důležité. If there is somebody who does not feel safe, of course they don't want to be touched. Samozřejmě, když se lidi bojí, tak nechtějí dotek. They want distance, space. Chtějí prostor, chtějí oddělenost. And if somebody moves in and wants to touch them, hug them, love them, connect, it's like, a když k ním někdo přijde blíž a chce si jich dotknout, obejmout, šáhnout na ně, tak se leknou. and then everything feels like criticism. Whatever you say, it's like wrong. A pak všechno, co ty říkáš, oni vnímají jako kritiku. But if you give space to that person, but in offering connection, not with words, but with A když takovému člověku ty ten prostor necháš, dovolíš mu ho a zároveň k němu ne slovy, ale jinak komunikuješ to bezpečí, to propojení. then what you're radiating, your energy, if you so wish, is calm, inviting, safe. Tak to, co vyzařuješ, říkejme tomu třeba energie, nebo jak chceš, tak ty vyzařuješ bezpečí, pozvání, klid. And then they themselves will feel more relaxed and they might actually move in. A pak i oni se budou cítit uvolněnější a třeba se přiblíží. Because it's attractive. It's attractive because we know it deep down, but we have maybe forgotten or not really had it. There was another side loading. Zase si vydechla uvolněně. Ono je to přitahuje, tahle energie, protože možná je to potlačení schovaný, ale přitahuje je to, tak budou někde vnitřně vědět, že chtějí k tomu blíž. Tak já to tady někde jako vím a teď už jsem to měla potvrzený, teď je tu dma. So I know it somewhere here and now I even know it somewhere there. Yeah. It's getting there. Už se to blíží. No tak.
Nevím, jestli toto zpomalení, ale bude to dlouhá práce. Myslím, že kolegové si se mnou hodně užijou. I think there is a long way to go and the colleagues will really have... Asi mi budou chvilku nadávat. They won't be very happy about this change I'm preparing for them. Ale myslím si, že potom v celkovém kontextu vlastně řeknou dobrá práce. Tak jako vždycky, když jim něco svým způsobem vnutím. But at the end, eventually they will say, okay, good job, good thing. Because I already forced them to something in past. Ale pro jejich dobro, že jo? But for their own good, of course. Takže to bude hezký. So it will be nice again. Já za dnešek moc krát děkuju oběma dámy. Thank you very much for today. Thank you. And thank you too. Děkuju. Taky Dalo by děkuju. se tady povídat hodiny a mohli bychom přejít ještě třeba na omladinu. To je taky zajímavý téma. We could spend hours and hours by talking about this topic, and we could also move to the teenagers. That's also a very big topic. Yes. Oh, yes. No, tak můžeme si něco nechat taky na příště třeba. So maybe next time. I would be happy to do that. Budu moc ráda. Já taky děkuju vám moc krát. Děkuji. Děkuju. Thank you. Pokud nechcete přijít do další podcasty rozhovoru z obýváku, prosím dejte odběr a zvoneček.